Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady další oby. Mám to v jednoho klučinu na streamu, nevím, jak se už jmenuje, nevím. Revilo, myslím, že se jmenuje na streamu, asi ho tam možná vidíte hodně často. A udělal mi obíčko. V pozadí je hudba, ale hodně nahlas a taková, která se mi moc nelíbí, takže jsem jí vypla. Takže to bude chvilku, prostě video bez hudby, na to jste si celkem i zvykli, si myslím. No a já si myslím, abych neměla samozřejmě málo smrtí samozřejmě a myslím si, že asi se do toho pustíme. Viď, Vendo? Jo, já jsem ready. S houbou, dobře. Budu doufat, že všechno bude fungovat. Vážně? Typu, že Vendo umřel? Vážně jsem skočil a hned jsem umřel? To není možný. Dobře. Zatím dobrý si myslím si, že to je takový spíš oddechovka oproti, co nám dává Petřík. Oh! Ono to jezdí! Doufám, jako že se fakt? Spolnu. Jo. To fialový jezdí, dobrý. Oh, ale celkem v pohodě. Já jsem právě tak trochu tam stála a nekoukala jsem se a jela jsem dál. Ne, ok. Chtěla jsem říct, že vlastně teďka máme takovou oddechovku oproti Petříkovi. Dej odběr Maki a Venelimu, jo? Krása. S tímhle ti jsi vyhrál. Žít, Maki. Koukej. Jsi se rozpadla, ale počkej, koukej. Je, ty můžeš vystrčit, chudinka. Já jsem ho schodil dolů, chudák. Zabil tě. Tak jo, stále jsem to... Hej! Já tam byl první. Dobře, tak tam necháme Vendu, aby si tam Hej, proč mě schazuješ? Já nic. Jasně. Tak běž první, ať se nehádáš. Dobrý. Už to konečně jako domluvím, jo? Že máme oddechovku od Petříka, co nám dává tak těžký. Ne, tohle nesážím. Jo. Tohle je pěkně na prd. Ale takže nota... Chvilku bude ticho, soustředíme se. Dobrý. Ha, jsem tam. Ne? Hej, ale já jsem vyskočil a v tom skoku jsem umřel. Tak jako, co to je? Co to je za nějaký špatný taktiky? Zase? Maki, zase jsi umřel? Proč jdeš dál? Ne, já už čekám. Ne, já tě viděl, jak jsi postoupila dál, že na mě nečekáš. Ale... Tady budeme asi nadlouho. Žádný nadlouho, já ti dám, že nadlouho. Nic takového. Čkej. Musíš pomalu, nestresuj se v klid. Vidíš to? Já umřu ve vzduchu, tak jak to mám dávat? Ty jsi zaškobrtl špičkou nohy. Jo. Zase, vidíš jak? Tady budeme dlouho, než to přeskáš. Já jsem to dala. A tak to říkej tomu, kdo to tvořil. No, asi mě má rád a asi mám nějaký hacky určitě. Ne, nemám lidi, jo? No, on skačí na mě, ježiš. Tak ty seš totiž strašně netrpělivý, pomalu to dělej. Ale to on na mě skočil. Vidíš? Ve vzduchu se rozpadnu, co to je? Netrpělivý je. A skáčeš jak demen, má skáčej. Skoč vždycky jenom o to jedno, nedělej to rovnou přes celý, to je největší kravina, která ti může napadnout. Já ani nedokážu skočit, víš, o to jde. Takže chceš říct, že mám jít k tobě a udělat ti to? To přeskákat, jo, když tak. Ne, to je dobrý. No a najednou to jde. Přes ty bloky si mohl taky přejít. Ne, to je dobrý. Šlo to, ale. Ahoj. Dobře, to... Heleno, tak, aspoň je to jednodušší. Ty on si s tím dal takovou práci a ty ho takhle to. Tak já beru tu lehčí cestu. Dobře. Minecraftový bloky. Ne! Spadnul jsi? Jo. Haha. Tak počkáme. No, jestli se spavnu. Jo. A jo. Dobrý, cajk. Škoda, že znova neumřel. Jsi se jako myslela, že umřu? No jasný. Ty zmetku. Dělej to pomalu, tyjo, pak zase si budeš stěžovat, že umíráš. A tak já budu umírat vždycky. Jo. No dobře. A ty Minecraft bloky jsou hustý. Co teda? Jak je to rozplácí, veď? Jo, je to takový divný. A proč zrovna tady je červená, když je tam žlutá?
To taky nevím. Ale dobrý, v pohodě. Krása. Já ti jdu za tebou. Ano, prosím. To je toto obíčko nějaký hrozně krátký. A proč ne? Zajímavé. Krása. Policie? Jsme na konci, počkej. Hele. Žádná policie nebude. Tak jo. Ne, já se spadu taky, ale padám s policajtem. Já ti schodím ještě toho druhýho za tebou. Dobrý. Počkej. Dáme sumo. Já chci dáme stojit sumo. Tebe. Sakra. Rizrik to vážně dal za takovou chvilku? Tak jsme asi lami, nevadí. To teda. Vidím to, že to je krátký, takže to zkusím asi dát před nějaký video, nebo za nějaký video, možná? Ne, to ne. Ne, dobře, tak to bude samostatný video. Takový pro pobavení, že Venda vlastně umíral častěji než já. No a co? To je lichotka pro mě, ne? Hej, co? To červený je... Hustý. To zabíjí? Jo, jste umřeli. Co? Prej Rizrikovi ani ne minutu. To trvalo. No tak my si s tím dáváme záležet, jo. Jo. Děkuju moc za oby. Bylo to fajn, že takový jako nebylo to moc těžký a zvládla jsem to. Což jsem ráda. Jo, a já vidět, že i klukům se to líbím. A bylo i fajn, jak jsi takhle postavil vlastně ty svý panáčky, jak jsi převlíkl a vždycky jsi tam něco napsal. Bylo to kouzelný, to se musí nechat. A jinak myslím si, že se ti to povedlo moc. Byť ano. Tak jo. Krátký, hezký. Nevím, co dál říct. Uvidíme se asi u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.